Ahoj, přátelé a kamarádi. No tak, nacházíme se v Frýdeckém náměstí, kde je sraz veteránů. Pořádá to Fiat klub Ostrava, tuším. No ale naším hlavním úkolem dneska je vyrazit na Pstruží, a protože brácha, jak jste viděli, už dojel na své kávě, tak vyražíme směrem na Pstruží. Ale nebojte se, o ty veterány nepřijdete, jen nestíhám všechny ty videa takhle dělat. No a teď kudy tudy. Je to něco jak s těma motorkama na kráskách na cestách. Jsou ty auta na sobě nacvaknuté, že si je člověk malem ani neprohlídne. Tak to zkusím tadyhle. Kluci ti už mi mezi tím někam ujeli. No, myslel jsem, že tady na náměstí na konci nám je počkají, ale oni ví, že je dojedu. Jen doufám, že nechytím nějakou červenou na semaforech. No, jako bych to neříkal. Takže se mi podaří kluky dojet docela pozdě, a to až ve Starém městě. A jak vidíte, jsme taková nesourodá společnost. Martin na Kawasaki Eliminator 500, přidal se k nám ještě Standa, který si tady jede jak pán na svém Tatranu 125. No a nechybí samozřejmě Odraz, kterým jsme ráno na to náměstí vyrazili. A ještě se tady před náma motá nějaký cizí skutřík. No a díky té nesourodosti motorek ubíhá cesta v takovém poklidu, protože tempo udává Ondra. No a ten samozřejmě v těch pomalých zatáčkách nám dává najevo, že ta jeho motorka do těchto pomalých zatáček je to nejlepší, a opět se mu povedlo, že nám trošku ujel. A tak v tom poklidném tempu máme alespoň čas trošičku prohlédnout si toho eliminátora, kterého sedla Martin. No a já budu opět dělat takové trošku ty tanečky, protože Martin mi ukazuje, že ten Ondra něco vyvádí. Já vím, už jste tady tu jeho aerodynamickou polohu číslo 2 viděli v short videu. No, to jsem zvědav, jak mu tohle dlouho vydrží. A teď máme před sebou tady zase pro změnu takové poněkud rychlejší esíčko, které si chci projet trošičku ve svém vlastním tempu. No a aspoň potom budu moct nafilmovat průjezd kluků. A standard, ten se nám někde trošičku zdržel. Standy jsem se nedočkal, no tak jsem vyrazil za klukama. Zase taková ta klasická dojížděčka. Ondra už má jinou polohu, polohu číslo 1, kdy se loktem opírá o nádrž. No a Martin, ten se na něj moc netlačí. Ono už přišel na to, že čichat ty vypary M2T není až tak úplně fajn. A protože jsem přes Friedland klukům nějak ujel, tak tady na ně čekám, a pořadí se změnilo. Martin, Standa nás dojel, ale kde je Ondra? Doufám, že nemá nějakou poruku. Ale snad ne, už ho slyším někde za sebou, jak pěkně modla. Cesta nám krásně ubíhá, no a už jsme jeli do nějakých těch kopečků, a Ondra marně hledá míčík, kterým by ty svoje koníky mohl trochu popohnat. No jo, prostě je nepřipraven. A naskytnou se nám i nějaké pěkné výhledy. To už jsme vlastně na Pstruží.
na Pstruží, kde se bude konat motomše. No ale zatím kde nic, to nic. Téměř žádné motorky. Asi jsme přijeli brzo. No však, jak už to tak bývá, během 3/4 hodinky se to opět změní. No a protože tohle už je prozatím všechno, a jak to tady vypadalo, se podíváme příště, tak se mějte krásně. No a až budu mít chvilku času, tak střihnu zase další video. Zatím ahoj.